Píseň, hudba, tanec a kroj jsou typickými znaky podlužáckých hodů a nejinak je tomu v Josefově. Nedílnou součástí života obyvatel Josefova je také dodnes velmi živá lidová kultura, což se odráží na podobě krojovaných hodů. Ty jsou v Josefově rozloženy hned do několika dnů, přičemž sobotní besedu u cimbálu a nedělní krojované hody si můžete prohlédnout v našich předchozích reportážích. V 80. letech minulého století se nechala josefovská chasa inspirovat sousedními obcemi a připojila k dosavadním slavnostem také hodové úterý, které patří především dívkám. Máme tady vlastně úterní hody, kdy se role vymění za neděli, že vlastně v neděli mají na starost hody stárci jako kluci a dneska v úterý mají na starost hody jako holky, jako stárky. A vlastně je to jakoby neděle akorát obráceně, že kluci chodí za holky, dělají nějaké srandy, nějaké scénky a holky chodí za kluky jako převlečené v kroji. V úterý dívky oblékají kroj složený z plátěné košile, bílých plátěných kalhot a modré zástěry. Začátek zábavy bývá v 7 hodin v podvečer, kdy dívky přicházejí pod zelené a zaspívají zde písničku, která shrnuje průběh aktuálních hodů. Prší, prší, jen saleje, super na jar nám tu vaje, zbytek máje v jamě je, dej sa temu, jen sněje, zbytek máje v jamě je, dej sa temu, jen sněje. Starci, starci, co sa stalo, všecko sa nám doplantalo, hody málem nebyly, kvůli temu jsme pili, hody málem nebyly, kvůli temu jsme pili. Bože, bože, co to bylo, celý týden furt pršelo, ty jsi nám dobrou lekci dal, my to zvládli, jedem dál. Ty jsi nám dobrou lekci dal, my to zvládli, jedem dál. Poté stárky vyhlásí takzvané košelové solo, určené pro maminky dívek. Měli jsme teď maminkovské solo a pak máme o půlnoci je vlastně půlnoční solo. To je zatím jako takhle všechno a čekáme na okolních asi, kdy nám přijedou za námi se podívat. Úterní zábava je od 80. let určena hlavně všem dívkám a ženám. Dívky přebírají roli šohajů a starají se o plynulou zábavu večera. Na parketě pod zeleným zpívají, cifrují a vyzývají k tanci ostatní ženy. Letní hody začaly poprvé, když se z listopadových se přesunuli na červenec, a to v roku 81 a od 84. roku jsou úterní hody. Pořádají to vlastně děvčata, jsou zvolené dvě stárky, které se starají vlastně o veškerou přípravu na tyto, chystají si sola, chystají teda potom jako taky občerstvení samozřejmě, jako pro nich mají pro muzikantů. No a vítají zase děvčata, kteří jsou převlečení za kluku. Máme tady taky jako takové, nebo tady spíš v okolí, že je to většinou už všady, že jdu i dospělé nebo vdané ženy za chlapu. A je to taková, bych řekla, jako taková i podsta trošičku pro ty ženy, že se oblečují do těch vlastně mužáckých krojů, se dá říct. A potom vytáčejí zase ty stařenky, jo, anebo zase jako ženy, že ty ženy vlastně tancují s ženama normálně jako klasicky. Kolem 8. hodiny přicházejí podzelené josefovští ženáci a také začínají přijíždět přespolní dívky oblečené za šohaje, které zde stejně jako domácí děvčata zaspívají svoji vlastní hodovou písničku. Úterní účast bývá vysoká z řad domácích i přespolních. Podpořit úterní zábavu přijeli také přespolní z Lužic, Svatobořice Mistřína, sousedních Prušánek, Dolních Bojanovic, Hodonína a mnohých dalších obcí. Šohové z Mikulčic přijeli rovnou i s děvčicema. Tak my jsme chasa z Hodonína, i nás, nebo loni nás bylo asi tak 12 párů na hody a jinak vás chci pozvat, všechny 7. srpna máme hody. Takže dojďte. Zatančit si, zaspívat a podpořit josefovská děvčata přijeli také dívky z Lanžota. My jsme stárkové z Lanžota, přijeli jsme sem na hody do Josefova, přijeli jsme teda autama, protože od nás je to sem do Josefova docela teda daleko. Ináč v chasi je nás tak 30, zhruba tak stejně na páry bych řekla. A tímto bychom vás chtěli pozvat jakože na naše hody, které jsou od 18. do 21. září v Lanžotě na náměstí. Zatímco kluci v hospodě pilují scénku, děvčata se pod zeleným baví a tancují.
O půlnoci bývá vyhlášeno půlnoční solo, po kterém ale zábava nekončí a chasa slaví poslední hodový den do brzkých ranních hodin.